cestě jsme přijeli na konec začátku. Zatímco život začínal změkčovat povrch planety, podzemní žhavý motor byl zaneprázdněn tažením Austrálie, Antarktidy, Indie, Afriky a Madagaskaru k sobě do známého subkontinentu Gondwana. Když byl gigant Gondwana sražen k sobě, rozčeřili šokové vlny australskou pevninu a vytlačili pohoří Petermans, které se kdysi tyčilo nad střední Austrálií. V době, kdy se slunce odráželo od jeho ledových vrcholů, tak také zářilo do prvních moří Cambria. Cambrium 542 až 488 milionů let zpět. Díky. Turista přesunutý časem do Austrálie před 540 miliony lety by mohl postoupit to, co je dnes nemožná cesta. Dejte to na stranu. Díky. Byli byste schopni nalodit se na loď někde na sever od Cairns a plavit se ve vnitrozemí téměř až na jih Adelaide. Východní státy Austrálie byly stále ponořeny na dně tropického oceánu. Pokud byste mohli nahlédnout do těch pradávných moří, tak byste viděli, že překypovali hojností a různorodostí života takovým, jaký planeta ještě nikdy neviděla. Přezdívá se tomu kambrická exploze. Odráží to, jak rychle živočichové ovládli oceán té doby. V australských mořích byli podivní živočichové už od Ediacaru, ale nyní věci, které by nevypadaly podivně na talíři mořských plodů, začaly pobíhat po písku. Kolkaní ostrov, jižní Austrálie. A jedno z nejlepších míst na planetě, kde se s nimi setkat, je Klokaní ostrov. V ústraní, vysoko nad vlnami zátoky Emu, leží jedno z nejlepších kambrických fosilních nalezišť na planetě. Je to šílená zábava. Nesmím si přestat připomínat, že tu do ruky beru miliardu let starý kámen. Klepu do něj kladívkem a setkávám se tváří v tvář s perfektně tvarovanými věcmi podobnými kolíšům, které pobíhaly kolem před více jak 500 miliony lety. Toto jsou trilobiti. Členovci, kteří slavnostně vstoupili do kambrických moří. Kambrická exploze byla časová perioda v historii života, která je pravděpodobně nejvýznamnější v historii naší země. Vidíme skupiny živočichů, které jsou rozeznatelné dnes a objevují se ve fosilních nálezech. Například členovci, živočichové jako pavouci a korýši a hmyz a měkýši a další hlavní skupiny, které dnes vidíme, mají své rozpoznatelné počátky v Kambriu. V zátoce Emu se nachází tolik trilobitů, že museli lézt úplně všude. S klidnými dny zahrady z Ediacaru prostě byl konec. Toto byl svět kusadel a pohybu, lovců a potravy. Obratlovci z krůlíci putovali moři, hledali snadnou potravu, měli vystouplé oči a byli plní nových technologií. Překvapivě byly zachovány i některé unikátní části jejich těl. Z
Zde se díváte na jedno z nejstarších očí na světě. Tady je dobře veliká bestie. Trilobit jménem Redlichida. Můžete poměrně jasně vidět všechny jeho části. A můžete vidět tu krásnou skořápí hlavy s ostrými postranách. Pokud se však podíváte ještě blíž, uvidíte jeho dvě tykadla. Je to úžasné. Redlichida byla s délkou větší než je mužská ruka největším trilobitem v těchto gondvanských vodách. Ale i tak byla dobře ochráněna obrannými trny. Také byl proto patrně dobrý důvod. Hlavní predátor v Kambrických oceánech byl gigantický obratlovec jménem Anomalocaris. Anomalocaris je živočich, který mohl mít na délku pravděpodobně 1,5 až 2 metry. Tato věc tedy proplouvala kolem u hladiny a hledala pravděpodobně další obratlovce. Je jasné, že začaly evoluční závody ve zbrojení. Zatímco trilobiti budou vládnout dalších 250 milionů let, Anomalocaris se dostal do zapomnění na konci Kambria. Nezanechal žádné známé žijící příbuzné. Mezitím se vrcholky Petermanova pohoří ve střední Austrálii začaly obrušovat, jelikož neměli žádnou biologickou ochranu. Po 100 milionů let nebo i více stékaly řeky z jeho holých sněhových vrcholků. Dnes není Petermanovo pohoří nic víc, než jenom zanikající modrá nerovnost na horizontu střední Austrálie. Jeho odkaz však žije dál. Když pradávné řeky stékaly dolů z hor, tak sebou brali materiál na dvě významné australské kamenné památky. Řeky, které stékaly z mocného Petermanova pohoří, které se kdysi tyčilo na horizontu, zametli svůj těžký náklad z hor až tak daleko, jak jen voda mohla. Mnoho z nich zůstalo zde, aby vytvořil velkolepou skálu Katajuda. Hladké domy Katajudy jsou zbytky hustého materiálu, který sem byl zanesen rychle plynoucí vodou. A náklad písku ten byl odnesen ještě dále. Ten skončil zde, asi 50 kilometrů daleko, kde řeky zpomalily, když se dostali na pobřeží. A takto Uluru, velká rudá skála v australské poušti, začala žít. Jako vlhký písek z recyklovaného horského hřebenu, usazený na okraji dnes zmizelého kambrického života. Slunce nad Kambrickou Austrálií zapadlo, pódium se připravilo pro příští velké drama v historii země. A účinkující se už shromažďovali v moři. I přes explozi života probíhající v moři, byste si při procházce po kambrické pláži pravděpodobně ani ničeho nevšimli,
možná by vám trilobiti polechtali prsty u nohou. Ale kromě větru a vln to byl tichý svět. Ovšem tam na souši stále nebyl žádný život. Takhle to dlouho nevydrželo. Moře překypující životem bylo připraveno rozlít svůj obsah po souši. A tak Austrálie byla připravena na nový život.